Situace je taková, že Evropská unie zaplatila 71 miliard euro jménem členských států, to znamená, nakonec to zaplatíme zase část toho my, adekvátní část, a koupila 10 dávek na jednoho člověka v době, kdy nám někdo tvrdil, že stačí dvě a je konec, je po koronaviru. Tak já to prostě považuji za totální skandál. To samé v podstatě říkal ten europoslanec, rumunský europoslanec Christian Terhes, který to s tou svojí skupinou neustále do toho se snaží prostě šťourat a snaží se, aby alespoň trochu vyšla ta pravda najevo, a ti, kteří tady tohle spáchali, nesli určitou odpovědnost, a já myslím, že by ji nést měli, v čele samozřejmě s Ursulou von der Leyen, která si píše, no, psala SMSky s Albertem Burlou, no a ty SMSky jeden jak druhý odmítají odtajnit. Proto ten Burla taky odmítá přijít na to slyšení samozřejmě do europarlamentu, protože prostě první otázka by byla, co v těch SMS-kách bylo, pane Burlo, pojďte nám to říct. A já znovu říkám, představte si, že by se tohle stalo na obyčejné české vesnici, kde by si starosta objednal něčeho desetinásobně víc, než potřebuje, nebo respektive pětinásobně, abych byl spravedlivý, protože teda dvě dávky, kdyby počítali i kojence a všechny. A objednal by si pětinásobek víc něčeho, co potřebuje, způsobil by té obci obrovskou škodu, a pak by se zjistil, že si SMS-koval s dodavatelem té firmy, která mu tu zboží prostě dodala, tak ten člověk bude okamžitě prostě trestně stíhán. To je naprosto jasná věc. Já jsem tady viděl odstíhané úředníky za daleko hloupější věci, za úplné nesmysly. A tady prostě jde o 71 miliard a ti europoslanci, tam drtivá většina z nich tam stojí a nedělá vůbec nic. To je ta skupinka okolo Christiana Terhese, která se tam něco snaží prosadit, paní Kristin Anderson, pak je tam ten chorvatský takový malý europoslanec, a čest jim, že se o to snaží, ale kde jsou třeba čeští europoslanci? Kde jsou čeští europoslanci? Já to absolutně nechápu, jak to, že tady jsou prostě, my tady proti tomu bojujeme celou dobu a ani jeden český europoslanec v té skupině není. Kde je třeba Ivan David, je to lékař, jo? Tak jako kdo už jiný by v té skupině měl být, aby prostě proti tomuhle tomu jednoznačně protestoval. Já znovu říkám a garantuji, že pokud my uspějeme v eurovolbách, protože tahle kauza jen tak neskončí a je potřeba, aby ten europarlament se obměnil, aby tam přišli europoslanci, kteří opravdu dokáží prosadit v zásadní změnu v celém tom chodu europarlamentu. Libor Vondráček, kolega, předseda strany Svobodných, dělá přednášky, jezdí s ní po republice o Evropské unii a jasně tam říká, že kdyby tam byla třetina europoslanců, která by šla proti tomu proudu, tak bude stačit na blokaci téměř všech těch nesmyslů. To znamená, ty eurovolby budou taky velmi důležité, ale především tam musíme dostat europoslance, kteří se podívají paní von der Leyen na zoubek, protože prostě tohle je tunel naprosto neuvěřitelných rozměrů. Proti tomu je banka jenom takový důlek do země. To, tady prostě je 71 miliard euro, které byly v podstatě pětinásobně přeobjednána věc, kterou ani říkám znova, nemůžu ji říkat vakcína, kterou zcela jednoznačně neupotřebíme. To je prostě ukázkové plýtvání společnými prostředky. Takže já znovu říkám, za mě je to věc, kterou prostě nemůžu v žádném případě akceptovat, a myslím, že je potřeba, abychom si v tomhle udělali pořádek. Jsou to neuvěřitelné peníze. S tím souvisí v podstatě i to, o čem jsem vás informoval, tedy to zablokování půjčky Ukrajině, těch 18 miliard, které provedlo Maďarsko. A už jsem tam viděl nějaké ty eurohujery, jak se mohli zbláznit a psali, no tak vidíte, jaký diktát Německa a Francie, toto moc nevypadá. A já říkám, prosím vás pěkně, ti lidé nevědí, že drtivá většina věcí v Evropské unii nepotřebuje souhlas všech zemí. To znamená, že všechny ty nesmysly, které tady na nás se řítí, takže v podstatě můžou být odsouhlaseny jenom prostou většinou. Ano, finanční závazky potřebují souhlas všech zemí a tam to právo veta je a zaplať pánbu, že tam je. Ale samozřejmě, že se jedná o diktát Francie a Německa, to je snad úplně, úplně bez diskuze. Viděl jsem tam argumenty stylu, že tím, že v podstatě nepošleme tu pomoc, tak k nám bude chodit ještě více migrantů a že nás to v konečném důsledku bude stát víc.
No tak to může napsat jedině blázen. Tady neexistuje žádná přímá úměra mezi penězmi, penězi, které pošleme na Ukrajinu, a tím, že by díky tomu, jako čím víc peněz pošleme, tím míň přijde imigrantů. A to jste našel kde, prosím vás pěkně? To je úplný, to je absolutní nesmysl. To nechápu, kdo to prostě může tvrdit. To nemá absolutně žádnou souvislost. A já tak takovouhle teorii jednoznačně odmítám. To znamená, zase se znovu ukázalo, jak nesmírně důležité je právo veta, kdy Maďarsko prostě ho dokázalo využít. Představte si jenom tu absurditu, kdy Maďarsko jako členský stát v současné době mu Evropská unie hrozí, že mu nepošle 13 miliard euro, které mu dluží, které mu má zaplatit, než provede svoje reformy, soudní reformy a další reformy, které Evropská unie po něm chce. Takže členskému státu, který přispívá do společné kasy, nechce ta Evropská unie vyplatit peníze na to, až bez toho, aniž by přijala protikorupční předpisy. A místo toho nečlenské zemi pošleme 18 miliard euro, přičemž jaksi úrovni korupce v Maďarsku a na Ukrajině, to můžeme se samozřejmě podívat na tabulky Transparency International, to jsme úplně v jiné lize. Takže samozřejmě to je úplná zase zvrácenost, kterou tady Evropská unie předvádí, a to právo veta je nesmírně, nesmírně důležité. Právě proto tolik pléduji za jeho zachování, protože v momentě, kdyby jsme ho neměli, tak ta Evropská unie už si s námi bude dělat, ale definitivně, definitivně, co bude chtít. Takže prosím pěkně, tohle musíme opravdu uhájit, je to velmi, velmi důležitá věc. No a když už jsme ještě u těch jednotlivých výmyslů Evropské unie, tak poté, když my tady navrhujeme, abychom odešli z toho systému emisních povolenek, což navrhujeme dlouhodobě jednoznačně a jasně, tak Evropská unie vymyslela nový systém CO2 povolenek na dřevo a na jídlo. Je to úplně zase absurdní systém, kdy ty východní země budou muset snížit produkci CO2. Naopak těm západním zemím, v podstatě jako je třeba Holandsko, Irsko, ty povolenky dali a samozřejmě jako vždy umožnili s nimi obchodovat. To znamená, zase Česká republika a Slovensko si budou kupovat povolenky na CO2, na dřevo, na produkci dřeva a na produkci jídla od západních zemí. Což znamená jediné, zase to u nás zdraží. Logicky každá takováhle částka, kterou někdo zaplatí, tak ho ji musí promítnout do konečné ceny. To znamená, ve finále je takové, že to zaplatí občané České republiky a občané Slovenska. Všechny tyhle ty povolenky, zase další nesmysl. Hádejte, kdo nad tím nejvíc jásal. Pan ministr Jurečka. Dokonce byl citován v rámci Evropské unie, jak to chválí, jak je to skvělý systém, jak nám umožní zase další pokrok k nějakým čistým energiím a podobně. Prosím vás pěkně, pan ministr Jurečka se asi definitivně zbláznil, pokud obhajuje něco, co ve finále bude stát české spotřebitele, české občany a české firmy spoustu a spoustu dalších peněz, které se zase budou přesunovat na západ. Já už jsem o tom hovořil několikrát a zmíním to znovu. My jsme prostě v současné době kolonií západní Evropy a tohle je jenom další systém, jak prostě tu kolonizaci naší země dokončit. Přece nemůže západní země, nemůžou dostat ty povolenky, kdy oni jsou jaksi v plusu a my v mínusu, což logicky bude znamenat jedno jediné. My si to od nich budeme kupovat a budeme za to platit. A samozřejmě zase znovu, tak jako se my s nimi povolenkami na elektřinu, do toho vstoupí spekulativní kapitál. Jsem o tom naprosto přesvědčen, že není jediný důvod, proč by do tohohle spekulativní kapitál nevstoupil. Tím pádem se zase zvýší cena těch povolenek a tím pádem to zase všechno bude dražší. Produkce dřeva, produkce jídla, všechno u nás zase znova zdraží. A pan Jurečka se nad tím raduje. Pan Jurečka to chválí, eurohujersky. To je prostě už něco neuvěřitelného, co tahle ta vláda tam předvádí. A já už nevím, co na to říct, jak je možné, že prostě tohle někdo nevidí, protože prostě chválit něco, co ve finále nás bude stát peníze a co zaplatíme my všichni z našich kapes, tak to je něco opravdu, opravdu absolutně šíleného. No a myslím, že to poslední, co jsem chtěl říct, protože to mě opravdu včera jaksi rozlítilo do běla, to byl zase další pořad z cyklu Reportéři ČT. Víte, já se na to nedívám, já nejsem masochista, protože prostě
To je pořad, který dělají naprostí amatéři a drtivá většina reportáží, které tam udělají, tak to je k smíchu. Já si pamatuju reportáž, kdy tam byli o dědickém právu a tam byli prostě tři sourozenci a jeden zemřel. A teď tam prostě někdo přišel a řekl tak, a tím pádem to mělo propadnout státu a takhle to škrtnul. No to je samozřejmě úplný nesmysl, když má sourozence, tak to nemůže propadnout státu. Jenom pro ilustraci, ale tam v podstatě každá reportáž je lež. Úplně každá je tam lež. Jo? A když to není nějaká, jako, která je úplně jaksi bezproblematická. Ale to, co prostě si dovolili včera, kdy začali kádrovat popravené studenty, díky kterým vlastně slavíme ten svátek 17. listopadu z roku 1939. A začali tam kádrovat, že někteří ti levicově orientovaní, ti byli ti správní, ti, kteří byli ti liberálové, ale ti pravicově orientovaní, ti byli ti špatní a ti by vlastně to vyznamenání vůbec neměli dostat. A finále bylo takové, že nám tam řekli to, že v podstatě jeden z těch historiků, klasický produkt Filozofické fakulty, který nám tam řekl, že na otázku, proč by teda Němci stříleli svoje vlastní v momentě, kdyby se k ním hlásili, tak jak se tady tvrdí, tak řekl, oni chtěli ukázat, že teď už tady vládnou oni, tím, že popraví své sympatizanty. Tak to, logika tohoto tvrzení mě úplně, já jsem na to koukal, musel jsem si to dvakrát pustit znova, protože prostě mě úplně uniká logika, proč bych zastřelil svého stoupence na to, abych ukázal, že teď už tady vládnu já. To je prostě absurd. To už ten člověk neví, co má říct, tak tam plácne takovýhle nesmysl. No a finále je, že prostě reportéři ČT nám tady vítězoslavně uzavřou, že teda někteří ti studenti vlastně by to vyznamenání ani neměli dostat. Jo. Protože prostě byli napojeni na pravicovou scénu, která tíhla k nacismu. Proč tedy nezpochybní Řád bílého lva pro pana Zelenského, který je prezidentem země, která se prostě k neonacistickým kořenům naprosto otevřeně hlásí? Můžeme se o tom, to nemá cenu se dál jaksi to zpochybňovat. Nikdo to nemůže zpochybňovat. Prostě v momentě, kdy pojmenováváte ulice a stavíte sochy, a to není jedna ulice, těch jsou desítky, já jsem dostal od kolegy v podstatě soupis ulic, které jsou pojmenovány po Stepanu Banderovi a Romanu Šuchevičovi. Soupis soch, které tam jsou, tam jsou prostě desítky, desítky ulic a soch a dnes a denně se přejmenovávají na další. Ale banderovci byli zodpovědní za volyňský masakr, kde zemřelo podle odhadu zhruba 300 tisíc Poláků, kde je naprosto zásadním způsobem zmasakrovali a byli prostě to jednoznačně prostě nacisti, úplně, úplně čistí nacisté. Prostě představte si, že dneska budeme chválit Německo za to, že si bude přejmenovávat ulice v Berlíně na ulici Josefa Goebbelse a Hermana Göringa nebo Heinricha Himmlera. Vždyť to přece vůbec nedává žádný smysl. A tohle jim nevadí. Takže budou tady kádrovat naše studenty, kteří byli popraveni, kteří za to zaplatili životem. Ale to, že prostě tady dostane Řád bílého lva prezident země, která jednoznačně se k nacismu prostě hlásí ke svým kořenům, ke kořenům lidí. To je jedno, že byli prostě ukrajinský nacismus je pro mě stejný jako německý nacismus, jako nacismus kdekoliv jinde na světě, japonský nacismus, jakýkoliv nacismus. Nacismus je prostě zlo. Je to zlo, vždycky to zlo bylo a vždycky to zlo bude. A prostě v tuhle tu chvíli, jak si říkat, že tohle to není, protože tam jako bojovali za nějakou samostatnost Ukrajiny. Ne, prostě nacisti byli vždycky špatní. Nemůžu říct, že němečtí nacisté, že budou bojovali za slávu Německa, takže byli OK, že byli v pořádku. To přece je něco, co absolutně je neakceptovatelné. Nemůžu akceptovat nacismus v žádné formě, v žádné jeho podobě a v žádném národě. V žádném. A jestli teda reportérům něco vadí, tak tady měli začít možná. Protože to je daleko aktuálnější situace, než vyznamenávání našich studentů, kteří byli popraveni před více než 80 lety. 80 lety. To je, myslím si, jako současná situace mnohem, mnohem více aktuálnější. Ale o tom jsem se tam nedoslechl. Neviděl jsem tam reportáž, kde by prostě tohle bylo zmíněno. Pravý sektor a všechny tyhle ty organizace, které tam prostě zcela jednoznačně se k tomu neonacismu hlásí. Kteří dokonce protestují a narušují pochody homosexuálních menšin, kde je tam prostě násilně napadají. To, kdyby udělal někdo tady, tak ho ukřižují. Ale tam je to v pořádku.
A já prostě tohleto, já ten dvojí metr opravdu nesnáším. Celý život jsem ho nesnášel. Je to něco, co mě bytostně obrovsky vadí. A jestliže teda už se budeme bavit o českých studentech, kteří byli popraveni a začneme je kádrovat na ty správné a na ty špatné, tak jako začněme teda u jádra věci a nehrajme si tady zase na papežtější, než je sám papež, a nekádrujme svoje vlastní. Prostě ti studenti byli popraveni zcela zřejmě proto, protože prostě byli proti tomu nacistickému režimu, a ty budeme kádrovat, ty budeme tady v podstatě spochybňovat, jestli vůbec byli na té správné straně, zatímco tohle je všechno v pořádku. To je něco, co já prostě nemohu akceptovat za žádnou cenu, a věřím, že prostě tímhletím způsobem opravdu už dál nemůžeme postupovat. K té české televizi... Já myslím, že prostě základ je, že bavit se tady teď o proevropském směřování nebo o objektivitě, to je jedna věc, ale to bude debata, která bude prostě nekonečná a nikdy ji nevyhrajeme, ale já bych začal u hospodaření té české televize. Tam si myslím, že je zakopaný pes, a myslím si, že by bylo prostě správné, aby tohle někdo důsledně prověřil. Když už tady ještě Česká televize požaduje navýšení peněz a vymýšlí, že už by se mělo platit pomalu i z mobilů, protože prostě tvrdí, že je tam inflace a že nemají kde brát, tak já prostě si myslím, že tohle by měla být věc, která by se měla prozkoumat jako první. Co se týče té demonstrace, zaregistroval jsem samozřejmě připomínky některých z vás, takové to klasické, proč se nepřipojíme k pochodu na Českou televizi, a proč děláme demonstraci na náměstí Republiky v rámci Charty 2022. Já jsem to vysvětloval už několikrát a budu to vysvětlovat znova až do omrzení, protože jsem přesvědčen o správnosti té teze. Někdo tam dokonce psal, že dřív jsem říkal něco s úsměvem a že teď už je to jinak, tak já myslím, že říkám věci pořád s úsměvem. Ale realita je taková, že já jsem vám vždycky prostě říkal pravdu, tu, o čem jsem přesvědčen. Nevylučuju, že se mýlím, každý člověk se mýlí, ale prostě vždycky vám budu říkat to, co si myslím a co je zásadní. V podstatě v současné době je ta scéna, která se týká demonstrací, jednoznačně rozštěpená, nejenom demonstrací, ale vidíte, že tady vznikla iniciativa Jirky Havla, iniciativa Zachraňme český stát, teď tady je právě Láďa Vrábel a tak dále a tak dále. Já myslím, že ti lidé už to mají prostě totální hokej, a to už mají i ti lidé, kteří sledují tu naši scénu, natož ti, kteří nesledují. A já v podstatě říkám, že já nejsem vůbec proti nikomu, já si myslím, že všichni ti lidé, kteří teď na té scéně působí, tak mají dobrý úmysl. Problém je, že jsou dvě věci z mého pohledu. První je, že nesouhlasím prostě s formou a způsobem toho, jakým je ten protest prezentován, respektive kým je prezentován. Já už jsem to tady říkal několikrát. Prosím, uvědomme si jednu základní, zásadní věc a řeknu to velmi jasně a jednoznačně. Idea, že kdybych se spojili tady všechny tyto síly, takže bychom něco vyhráli, je mylná. Těch je nás prostě v současné době málo, je nás 15, maximálně 20%. Z toho dle posledních voleb téměř polovinu drží prostě SPD, možná i víc než polovinu, která taky se nikam nepřipojuje k žádným demonstracím. A v podstatě v současné době nejde o to, abychom se ještě více polarizovali, abychom se posunuli na úplný kraj. Jde o to, abychom získali na svoji stranu tu mlčící většinu. Bez toho nemůžeme vyhrát. Já jsem dělal právníka a taky jsem dělal dlouho marketéra v mnoha a mnoha firmách a myslím si úspěšných firmách. Kdykoliv děláte marketing a snažíte se někoho získat, tak alfa a omega marketingu je, že se musíte na problém podívat nebo na to, co chcete prodat, na co chcete získat toho člověka. Se musíte podívat ne svýma očima, ale jeho očima. Musíte mít empatii, to je naprosto klíčová vlastnost, musíte mít empatii, musíte se na to umět podívat očima toho daného člověka. A když se teď na současnou situaci podíváte očima té 70% mlčící většiny, která nesleduje zprávy, ona nemá ty informace, maximálně si pošle, v podstatě podívá na ten mainstream
a tak dále a neví, prostě není informovaná. Drtivá většina z vás, kteří tady teď jste a posloucháte mě, tak jste lidé, kteří prostě si sami hledají zprávy, děláte si o tom svůj vlastní úsudek, což je naprosto správně. Vždycky říkám, není to o tom, abyste mě dogmaticky poslouchali. Já vás jenom vedu k tomu, abyste si sami ty zprávy vyhledávali a udělali si ten úsudek sami. A podívejte se teď na to těma očima té 70% mlčící většiny. Já vám garantuju, že pro ně prostě ty věci, které my říkáme, nám to nevadí, tak jim vadí. Jim vadí. Je to, jak kdybyste balili holku a balili jste ji na něco, co prostě jí vadí. A říkali jste, no ale nám ne, mě to nevadí. Ale když jí to vadí, tak ji v životě nezískáte. A stejně tak my nikdy nezískáme tu středovou skupinu voličů, pokud nedokážeme pochopit jejich uvažování, jejich pohled na věc. Víte, já jsem dostal desítky e-mailů o tom, jestli nějaké peníze od lidí, kteří přispěli nám, naší straně pro, jestli jsme nedávali nějaké peníze panu Vrábelovi na jeho dluhy. A teď říkám se vší vážností, já v tomhle tom stojím za Láďou Vrábelem, protože si myslím, že ten útok insolvenčního správce na účet jeho manželky je protiprávní. V tom naprosto jednoznačně stojím za ním. Ale realita je taková, že těch 70% té mlčící většiny tohle vůbec nesleduje a jediné, co si přečetla, je titulek, že prostě Láďa Vrábel si používá ty peníze na svoje vlastní žití. I když to není pravda, tak oni to tak vnímají. A v tuhle tu chvíli je to pro ně problém. A my musíme najít cestu k ním. My se nemůžeme uzavírat a říkat, my to prostě zvládneme, protože je nás málo. My tyhle lidi potřebujeme získat na naši stranu. To je naprosto klíčová věc. Já odmítám prostě dělat demonstrace pro demonstrace. Když jsem řekl, že ta demonstrace 17. listopadu nic nezmění, tak jsem to myslel naprosto vážně. To je v podstatě demonstrace, kde já nikoho nezrazuju, kdo tam chce jít, prosím, jděte tam, vyberte si kamkoliv chcete jít, je to vaše plné svobodné právo. Je to věc, která je zcela ve vaší režii. Ale prostě já odmítám dělat něco, co nemá v podstatě jaksi žádný další dopad. Dneska, když jsme byli v té Plzni, tak prostě minimálně to, že ti piloti se spojili, tak odložilo demolici toho letiště ze září na prosinec a budeme dál prostě protestovat, abychom ještě dokázali odložit tu demolici toho letiště. A tady je to úplně to samé. Pokud my chceme skutečně reálně něco změnit, pokud skutečně chceme dosáhnout změny a nejenom chodit opakovaně na demonstrace, tak je nezbytné, abychom ad jedna navyšovali ten počet těch lidí, kteří tam budou chodit, abychom jim ukázali jasný směr a jasnou cestu. Ne jim říkali 12 požadavků nebo kolik, protože vždycky je to tak, dámy a pánové, vždycky je to tak, že když dáte 12 požadavků a ten člověk bude z 11 souhlasit a s jedním ne, tak prostě se k vám nepřidá. Protože on vždycky přidá upřednostní tu negativitu. On vždycky řekne, s tím já nesouhlasím, s tímhle jedním a tudíž tam nepůjdu. To znamená, ten základ je spojit se na tom, co trápí nás všechny. A to jsou vysoké ceny energií a totální nekompetentnost vlády. Já jsem obrovský odpůrce toho, co předvádí Evropská unie, ale to není tuto chvíli téma. Já jsem obrovský odpůrce všech dalších prostě nesmyslů, které tady dnes vidíme, ale toto není téma. To téma je vysoké ceny energií, obrovská inflace, v podstatě ožebračování tohoto národa a naprostá nekompetentnost vlády. A na tom se s těmi středovými voliči, s tou mlčící většinou shodneme a na to jsme schopni je dotáhnout na naši stranu. Ale to musí dělat lidé, kterým ti ta středová vlna věří, kteří jsou pro ně jaksi kredibilní a kteří je dokážou získat na naši stranu. Druhá věc je ten druhý argument, já jsem to říkal a budu to opakovat dál, já prostě tímhletím vyjadřuji svůj jasný postoj k tomu, že chci, aby se právě tahle scéna spojila. Říkal jsem to už před 28.10. a budu to opakovat znovu. Já nemůžu se přidat na jednu stranu a potom se snažit něco spojit. Pochopte to, prosím vás. Když budete chtít spojit Sparťany a Slávisty a vemete si spartianský dres, tak nespojíte nikdy nic. Nikdy nic. Nelze se připojit na jednu stranu a pak se snažit něco spojovat. To znamená, pokud chceme něco skutečně spojit, tak se to musí udělat tak, že se to musí udělat nestranně a ne, že se jeden připojí tam nebo onam. Tohle je naprosto základní věc. To znamená, první co, tak je opravdu spojit ty síly, které jsou schopné, a osobnosti, a hlavně to je o lidech, o jménech,
jako je profesor Beran, jako je profesor Drulák, jako je Jana Zvěrtek-Hamplová. Proč tihle lidé nechodí na ty demonstrace? Protože to pro ně není dostatečně důvěryhodná věc. Až tihle lidé přijdou na demonstraci, tak mi věřte, že jsme schopni získat i ten střed. A to je to, co já chci. Mně nejde o moje ego, vůbec ne. Já osobně nemám nic proti Láďovi Vrábelovi, já osobně nemám nic proti Jirkovi Havlovi, já osobně nemám nic proti Cípl Pes, naopak nic proti nikomu nemám. Naopak jsou to v podstatě všechno lidé, které považuji za svoje přátelé známě a nemám s nimi nejmenší problém. Mně jde ale o cíl. Mně nejde o to, abychom si tady chodili ještě další rok nebo dva roky na náměstí vyzvávat. Mně jde o to, abychom dosáhli reálné změny. A jak říkal Albert Einstein, opakovat stejné postupy, které vedly k neúspěchu, opakovat je dál, je definicí šílenství. Pokud budeme pokračovat dál jenom v tom, co neuspělo, tak znovu neuspějeme. Já to říkám s naprostou vážností a budu to říkat opakovaně a budu to říkat dál. Prostě je nezbytné, abychom byli natolik kredibilní, že získáme na svoji stranu ty zásadní osobnosti, jako se jmenoval profesor Beran, profesor Drulák, paní docentka Švihlíková, lidé, kteří prostě mají jasnou kredibilitu a důvěru v rámci těch lidí, Vidlák a dále. To jsou lidé, kterým věří i ta středová skupina. A tihle lidé, až dorazí na tu demonstraci, tak vám garantuju, že pak tam skutečně můžeme mít 500 000 až 1 000 000 lidí a pak můžeme dosáhnout nějaké změny. A to je ten můj cíl. Můj cíl není chodit na opakovaně na demonstrace, které prostě přivedou 100 000 lidí. Je to krásný počet, všem děkuju, vážím si každého, kdo přijede. Není to ani náznakem dehonestace pro kohokoliv, kdo přijede. Je to strašně, strašně moc důležité, že jezdíte, že se účastníte těch akcí, ať si vyberete kteroukoliv. Já plně respektuju vaše svobodné právo vybrat si kteroukoliv z těch demonstrací a kteroukoliv z těch akcí, na kterou se rozhodnete jít. Naprosto, jednoznačně. Ale prosím, uvědomme si, že pokud máme opravdu dosáhnout reálné změny, tak je nezbytné se neuzavírat, ale otevřít se té středové skupině voličů a získat ji na naši stranu, jinak budeme neustále tahat za ten kratší konec provazu. Doufám, že mě prosím chápete, nejde mi o nic jiného než o věc, nejde mi o nic jiného než o to, abychom dosáhli té změny, po které tolik toužíme. A říkal jsem to jednoznačně, že prostě z politiky typu Luboše Volného, byť proti němu taky osobně nic nemám, nebo politiky typu komunistické strany, byť proti Katce Konečné a proti Pepikovi Skálovi vůbec nic nemám, tak to prostě nedokážeme, protože ti středoví voliči, byť prostě celé řadě lidí z toho našeho spektra to nevadí, protože vnímají tu vlasteneckou část, to, že se prostě postaví za tu Českou republiku proti tomu globalismu, tak ale těm středovým voličům to prostě a jednoduše vadí a nepřidají se k naší straně. Pochopme prosím, že bez nich to nevyhrajeme. Nelze to. Jen o tohle mi jde, o nic jiného, není to vůbec o egu. S nikým z těch lidí nemám nejmenší osobní problém. Chci, abychom spojili tyhle ty zásadní osobnosti, abychom dosáhli té změny, po které tolik moc všichni toužíme. Já proto pracuju, dámy a pánové, 20 hodin denně. Kdybych věděl zítra, co mám udělat, aby ta změna nastala, tak to zítra udělám, i kdyby se měl tady postavit na hlavu a udělat 4 kotrmelce. Není to vůbec o mém egu. I kdyby to bylo beze mě, ta změna, tak já s tím nemám vůbec žádný problém. Já jsem žil dobře předtím, než jsem šel do politiky a určitě bych neměl špatný život ani potom. Takže já nejsem ten, kdo by k tomu jaksi prosazoval svoje ego. Mně jde jenom o ten cíl a já prostě tvrdím, že ta cesta k tomu cíli je jiná, než jakou si myslí, že prostě vede k tomu cíli Láďa Vrábel, protože prostě podle mého názoru není možné získat na svoji stranu středové voliče přes politiky a přes osobnosti, které nejsou vnímány jako důvěryhodné ze strany právě těch voličů. Jednoduchou matikou, říkal jsem to vždycky, je to smutné, že prostě dva z nejinteligentnějších politiků téhle země, Kateřina Konečná a Pepa Skála, jsou v rámci, nebo působí v rámci komunistické strany, ale když půjdete za středovými voliči, tak drtivá většina z nich v momentě, kdy vyslovíte slovo komunismus, tak končí, prostě přestane poslouchat, zavře oči, zakryje si uši a končí. A my musíme prostě se na to dívat, znovu ještě jednou to zopakuji, dívat se na to jejich očima, ne našima očima, jejich očima. Pokud je chceme získat na naši stranu, podívejme se na to jejich očima. To je ta základní věc. Takže
Pokud chcete, prosím, vyberte si kteroukoliv akci chcete. My v rámci Charty 2022 budeme na náměstí Republiky ve 14 hodin. Bude tam pan profesor Beran, přislíbil účast, mám z toho obrovskou radost. Pan doktor Nielsen i já, všichni tři mluvčí Charty. Budou tam další hosté, jako je Zuzka Krátká a mnoho dalších zajímavých hostů. Vůbec nechceme dělat nějakou masovou akci, chceme si v podstatě s vámi a chce s vámi komunikovat, chceme vám připomenout to, o co 17. listopadu je ten datum v podstatě o čem je. Je to o vzpouře proti režimu, o ochraně svobody projevu názoru. To je v podstatě to nejdůležitější. Pokud chcete, budeme moc rádi, když přijedeme. Pokud chcete být na jakoukoliv jinou akci, prosím pěkně, je to vaše svobodná volba. Znova říkám, nebudu se vůbec na nikoho zlobit. Každý nechť se rozhodne, jak chce. Ten čas na to, abychom dosáhli té změny, přijde skutečně až v momentě, kdy si ta středová skupina hrábne na dno. Tady je otázka, jak jsem viděl, generální stávka. Generální stávka je nátlaková akce, že je to zcela, je vždycky jednoznačně jasně dána, že musíte mít na to dostatek lidí. To je zase to, o čem hovořím. Bez těch středových voličů nemůžeme dělat generální stávku. Prostě to nefunguje, bude to působit směšně, v žádném případě prostě se to nepodaří. Příští se hlasy, jaké hlasy? Copak Láďa Vrábel má nějakou politickou stranu? Nebo Jirka Havel má nějakou politickou stranu? Jak se můžou tříštit hlasy? Kde to je otříštění hlasů? Vůbec to není otříštění hlasů. Je to prostě o tom, že znovu říkám, je potřeba prostě udělat ten krok vůči nim, otevřít se, neuzavírat se. To je naprosto základní záležitost. Jinak samozřejmě pokračují právní spory, jezdím všude možně, snažím se obhajovat, koho můžu. Doufujeme, že všechno dopadne dobře. Zrušený nám rozsudek pana Hlávky, krajský soud v Plzni, naprosto neuvěřitelným způsobem. Už jsem to někde zmiňoval, ale řeknu to ještě jednou. Prostě to, jakým horší rozhodnutí jsem ještě nečetl, já osobně s ním zásadně nesouhlasím a je to rozhodnutí, které je tendenční, které je prostě podle mého názoru motivované tou současnou společenskou poptávkou. Jsem zvědav, jak to dopadne znovu v té Plzni na okresním soudu, kam se ta věc vrací, ale ten tlak je prostě obrovský a je prostě potřeba mu čelit. Teď v tuhletu chvíli my udržujeme oheň, pojďme si to říct úplně jednoznačně a jasně. Vyhrát můžeme tehdy, až se ti lidé, kteří tomu stále ještě nevěří, že byli obelháni, právě ta střední třída, až si trošku jak si uvědomí, že je to začne bolet i v jejich peněženkách. Že prostě oni najednou nebudou schopni zaplatit ty základní věci, které už celá řada lidí, které už má otevřené oči, tak nemůže zaplatit ani teď. Až ten moment, kdy je to začne bolet a když i oni otevřou oči, tak teprve v tu chvíli můžeme té reálné změny dosáhnout. Teď je to o tom, že udržujeme oheň. V úvozovkách řečeno. Prostě musíme udržet ten prapor toho odporu proti současné vládě, proti tomu, že nás prostě okrádá na každém kroku, že působí naprosto proti zájmům občanů téhle země a následně v podstatě musíme udělat ten krok dopředu, získat tyhle ty lidi a pak té změny dosáhnout. To je, jinak to nepůjde. Nepůjde, protože představa, že když se jako všichni teď nakrásně sjednotíme, což nenastane, protože ti lidé tam mezi sebou jaksi nekomunikují. Já teda jsem jeden z mála, který komunikuje asi se všema, ale prostě někteří lidé navzájem opravdu tam jsou osobní antipatie, takže se to nestane. Ale i kdyby se to stalo, tak nás pořád bude málo. Pořád nás bude málo. 20% na změnu téhle vlády nestačí. Musíme získat prostě ty středové voliče. Snad to, prosím, chápete, není to vůbec o mém egu, není to vůbec o mně. Já jsem ten poslední, kdo tam hraje nějakou roli. Je to o tom, že pokud chceme něco změnit, tak musíme být disciplinovaní, musíme mít jasnou strategii. Nesmí to být prostě o tom, že si řekneme, tak dneska jdeme tam a pozítří jdeme tam a po pozítří půjdeme tam. Tam strategie musí být jasná a musí být disciplinovaně dodržovaná. Prosím, věřte mi, já jsem za život něco opravdu, nechci, aby to znělo teď vychloubačně, ale něco jsem v životě dokázal, vybudoval jsem několik úspěšných firm a vím, jak tu strategii nastavit. Nejde mi prostě v tuhletu chvíli o to, abych tady získával nějaké hlasy, jde mi jenom o to, abych vám ukázal tu správnou cestu, o které jsem přesvědčen, že vede k tomu našemu vytouženému cíli. Pojďme prosím se otevřít, pojďme prosím se neuzavírat do té naší bubliny, a tím získáme ty středové voliče a ty můžeme získat jedině na bázi osobností, kterým oni budou věřit. Takže
úterý je dneska, to jsme byli právě v té Plzni. Ve čtvrtek je tedy demonstrace, a řeknu to úplně férově, my máme na náměstí Republiky, Charta 2022, budu se na všechny moc těšit, kteří dorazí. Bude to, jak říkám, o svobodě slova a o těch nadčasových hodnotách, které prostě jsou v současné době v ohrožení. Další demonstrace je u České televize, další demonstrace je na Letné. Vyberte si, jakou chcete. Budu rád, když přijde ten kamkoliv, protože je to prostě v tuhle tu chvíli nezbytné. Samozřejmě nejraději budu, když přijdete k nám, abychom se viděli, protože vás vždycky vidím rád. Následně v 7 hodin večer, ještě ve čtvrtek, bude vysílání u Xavera na rádiu Xaver, takže prosím pěkně, pokud můžete a budete chtít, tak v 7 večer na rádiu Xaver určitě si nalaďte na internetu a já tam budu mít vstup právě s Lubošem Xaverem Veselým a těším se na to, protože to jsou většinou dobré relace, kde je větší prostor něco vysvětlovat. No a v sobotu budu v Humpolci. Uvidíme, jestli tam je ten Hliník, jestli ho tam najdu, když už se tam odstěhoval. A každopádně se budu moc těšit v 18 hodin. Podívám se tady jenom přesně, kde to je. Je to ta hospoda na Mlýnku, na Kasárnách ulice, takže budu se moc těšit na všechny lidi z Vysočiny a z okolí. Přijďte do Humpolce, třeba tam toho Hliníka najdeme. Dámy a pánové, ještě jednou říkám, chápu vaše uvažování, prosím, pokuste se pochopit moje. Pokud chceme něco sjednotit, pak nemůžu v tuhle tu chvíli, a já chci sjednotit ty skutečně relevantní osobnosti, které jsou připraveny získat středové voliče, tak si nemůžu obléknout dres jedné nebo druhé strany sporu. Jde jen a jen o cíl, ten cíl má jasnou strategii, ten cíl, abychom ho dosáhli, tak tu strategii musíme velmi disciplinovaně dodržovat. Neopakujme stejné chyby, tahle scéna, naše scéna patriotů v podstatě této země prohrává už strašně dlouho právě proto, že je ochotná a bohužel v té zoufalosti velmi často naskakuje do všech možných slepých uliček. Zlobili se na mě spousta lidí, když jsem říkal, že pan Zítko je pro mě není kandidát. Není pro mě kandidát, jsem přesvědčen, že nepozbíral 50 000 hlasů. Vím, jaké to je ty hlasy pozbírat, je to nesmírně náročná záležitost a nad to prostě je to člověk, který nám zase a jenom kazí naše renomé. Pojďme se skutečně soustředit na ty top osobnosti, které jsem tady několikrát jmenoval, nebudu to dělat znova, ale máme tady skvělé osobnosti, máme senátorku, pojďme prosím se soustředit kolem nich, to jsou lidé, kteří mohou vést celý tenhle náš proud k vítězství. Buďme prosím disciplinovaní, pojďme jednou za tou strategií, ať se nestane zase to, že znovu a znovu si rozmlátíme ústa díky stejným chybám, které děláme. Je potřeba si říct, že ty chyby děláme zejména my sami. A toho je potřeba se vyvarovat a to už napříště nesmíme opakovat. Dámy a pánové, já věřím, že vy věříte mně, že jsem vám říkal už dávno a kdo mě sleduje dlouho, tak jsem vám vždycky říkal, že ty věci budu říkat naprosto natvrdo. Ano, tahle scéna je zvyklá na to, že si říká jenom pěkné věci a jenom pochvaly a jenom se klepe na ramena. Já jsem jiný, já vám budu vždycky říkat ty věci tak, jak jsou, tak, jak jsem přesvědčen, že skutečně mohou, nebo jak je jediná cesta, jak můžeme dosáhnout toho, po čem všichni tolik toužíme. Byť to nemusí znít příjemně, věřte mi, že je to pravda. Nejhorší je lhát si do kapsy. Můj absolutní zkušenost ze všech podnikání, ze všech aktivit, ve kterých jsem byl, je zcela stejná. Pokud si lžete, pokud si říkáte, že jste silnější než jste, i ve sportu to bylo. Vždycky, když jsem hrál basketbal a mysleli jsme si, že máme perfektně natrénováno, tak to vždycky dopadlo špatně. V momentě, kdy jsme byli disciplinovaní a kdy jsme ještě na tom pracovali a ještě tvrdě dřeli, tak jsme pak byli úspěšní. Takže jakmile si lžete do kapsy a říkáte si, že jsme silnější, než ve skutečnosti jsme, vždycky prohrajeme. Je potřeba si jasně říkat pravdu a opravdu tvrdě jít za naším cílem. Velmi disciplinovaně neuhýbat do slepých uliček. To je zásadní věc. Prosím pěkně, vnímejte tenhle můj zkaz jako vzkaz, který je od srdce, jako vzkaz, o kterém jsem upřímně přesvědčen, že je tou správnou cestou za naším společným vítězstvím. Moc vám děkuju, budu moc rád, když se zúčastníte ve čtvrtek jakékoliv akce. Nejvíc samozřejmě, jak říkám, se budu těšit na ty, se kterými se uvidíme osobně na náměstí Republiky ve 14 hodin.
Každopádně se držte, je potřeba ten plamen udržovat a já pevně věřím, že se velmi brzy rozhoří v oheň, který konečně spálí celou tu verbež, která tady nás v podstatě ničí, ožebračuje a v podstatě je proti našemu státu, chová se jednoznačně proti zájmům celého našeho státu a našich občanů. Je to nesmírně, nesmírně důležitý úkol, je to těžký úkol, ale já věřím, že ho společně zvládneme. Mějte se moc pěkně, přeju vám krásný večer a budu se těšit ve čtvrtek s těmi, kteří dorazí na náměstí Republiky. Samozřejmě budu se těšit v sobotu do Humpolce. Každopádně držte se, musíme makat všichni a snad jedna z těch cest bude ta správná. Nemusí to být třeba ta moje, třeba to bude jiná. Já jsem přesvědčen, že tahle je ta správná. Každopádně pojďme zkoušet všechny, pojďme si držet palce. Já věřím, že tohle je ta správná strategie. Děkuji vám moc krát, přeji vám krásný večer ve společnosti vašich blízkých. Držte si svůj optimismus, je to nesmírně důležité, protože to, co oni chtějí, abychom propadli skepsi, abychom propadli beznaději, abychom propadli tomu dojmu, že nemůžeme nic změnit. Můžeme, je to jenom na nás, je to jenom o tom, že když se vydáme tou správnou cestou, tak společně zvítězíme. Moc krát děkuji a budu se těšit brzy na viděnou.